starodávný poklad, mám tady nějakou valutovou věc, byl údajně za války zničen. Ta mince pochází z pokladu byzantského kupce. Je pravá. Doktor Milíšek mi to potvrdil. Teď se objevila nová stopa. To je vážný případ. Máte telefon? A s případem možná souvisí i vražda. Já s vámi vyvoze, ne? Ne, s vámi, ne? Na pravém spánku je stopa po úderu. Veřejná bezpečnost. Kdybyste dovolili, ukázal bych vám průkaz. Polovině noci mě žádný průkazy nezajímají. Poklad byzantského kupce. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.